Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem z Malého peklíčka z Little Inferno. Pojďme se podívat. Pojďme nakoupit věci ze začátku, ať se nám to otevře celý ten katalog, ať můžeme v klidu začít plnit ty naše komba, protože jich máme spousta a u některých jsme se zasekli a je to náročné. Transhumanist action figure. Tady máme další idol. Tam bude nějaký kombo, protože těch idolů máme hodně. Jeden idol, druhý idol. Tady byl ještě třetí idol. Třetí idol. Hele, je tady idol kombo. Možná Timber kombo. Oh. Duck season, hunting, nuclear ship, brick and... Hele, brick and mortar. Já jsem přemýšlel nad pár věcma. A když jsem prohledával videa, co jsem už natočil, tak jsem narazil zrovna tady u Injection. Tady bylo něco. Co tady sakra bylo? Kde to bylo? Který z těch šmejdů to byl? Tenhle ten. Z toho šly ty injekce, ne? A já jsem narazil, když jsem koukal, hele, my máme hvězdu toho. Aha, my to máme vlastně celý zlatý, tak máme hvězdu, wow, what the fuck, co? A počkej, co se stane, když budu mít všechny zlatý? Narazil jsem na tohle sto. Snake Surprise, protože jsem zrovna procházel ty staré videa a tam bylo, že z tohohle, tam jsem zrovna klikl a z toho Snake Surprise vylítly ty injekční stříkačky. Takže to teďka nekoupíme, protože nemáme místo, ale koupíme to pak zápětí. Hele, počkej, co jsem to koupil? Hele, to je poslední katalog. Shite. Mini Pluto. Mini Pluto hoří. Hele, dopis. Dobře. Tady tyhle ty, oni zbarvují plamen, jasně. Barel taky zbarvuje plamen, že jo? Barel. Jo. Takže to jsem měl rozdělaný nějaký kombo, který už si zase nepamatuju. Sakra. Tady máme rádio. Little Inferno. Tak, kdo nám píše? Takové modní sluneční brýle. Vypadá to, že jsem si takový objednala dávno. Počkej, brýle jsem někomu posílal. Už dávno. Myslela, že jsem zapomněl. Že si zapomněl. Jediný magor, který mi psal, byla Sugar Plums, takže tohle to bude Sugar Plums. Věděla jsem, že si nikdy nezapomeneš, nebo že by si nikdy nemohl zapomenout svého oblíbeného souseda. Jasně, že to Sugar Plums. Jsem zpátky. Ale je tady něco, co ti potřebuji říct? Nebo musím ti něco říct? Co mi musíš říct? Tak mi to řekni! Takže co jsem chtěl udělat? Chtěl jsem udělat tohle. A pak taky tu studenou válku, hele. Studená válka. Už jsme zkoušeli všechny možné kombinace s boucháním a se zimou, že jo. Kostky ledu, tu stěhovou kouli tam tu. Tady stříčka Sema, protože Amerika, že jo, jedna ze stran světové války. No ale co když je to jako, že není to výbušniny a zima, ale je to jako v obě ty strany, že jo. Protože máme tady americkou jakoby stranu stříčka Sema a máme tady bylo něco s Rusama, že jo. Jako Amerika byla jako stříček Sem a Rusko je jako medvěd. Tak zkusíme jako medvěda. A ty idoly musíme zkusit. A pak musíme zkusit. Co jsem to chtěl? Počkej, tady jsou. Russian nesty. Oh,
A že by, nemáme místo. uklidíme, to, chtěl by to nějaký ten něco, jako čím bych to mohl rychle uklidit. No tak teďka si myslím, že to ten média jako nebude úplně. Jo, já jsem nekoupil toho strýčka sema. No to nevadí, ale zkusíme tohle z toho. Protože s obou podle mě lítají i někší stříkačky, teda myslím. Jo, je to vodo. Super. Tak, počkej, tak musíme koupit teda strýčka sema. Tady už to mám taky dost zlatýho. A tohle z toho vypadá jako moždíř. A tam je brick and mortar. Není tady jako vůbec moždíř jako takovej? Není. Tohle z toho vypadá jako moždíř. Počkej, nebyl tady někde mortar jako v názvu někde u ničeho? Broken magnet, sleeping idol, battery pack, order, brick. Brick potřebuji. Toy, instance, channel, rock and plushy, space heater, squirrel, whistle, oil bar, já myslím, že to je, sakra. Já myslím, že to je ono, že to bude brick and mortar možná, ne? Uvidíme, hele. Nice. Známka, super. Takže dáme strýčka sema, dáme ruskou tu, ale pro jistotu dáme i toho medvěda teda, protože jako Rusko má ve znaku medvěda, tak by to mohlo být ono. A je to strýček sema, ruský, ty figurky. Jasně. No jo. A co jsem to chtěl udělat? Jo, ten brick and mortar, že jo. Počkej, tohle jsem koupil? Ne, nekoupil. Takže tohle. I když tam, já mám takový pocit, že jsem viděl něco, jako co se jmenovalo přímo mortar. Giant spider, cell phone, the boss plushie, zombie, angel fireplace, phoenix. Clumpy boss. Tady asi nic, tady asi taky nic. Moderní lampa. Tady je spousta věcí. Balónky. Tady jsou cihly. Lifting the spirits of children everywhere. To je jako, že duch dětí je cihla, nebo co? Scares everything, vystraší všechno jiné vrány. Aha. Podpory bomb. Nebarví tohle ještě oheň? To taky barví oheň, že jo? Že jo? To zkusíme, tohle je výstřel teda do hodně do velkého neznáma. No, samozřejmě. Jenom tvarem mi to připomínalo moždíř, ale samozřejmě to s tím nemělo evidentně nic společného. Cocoon. Tohle jsem neskoušel s tou studenou válkou, to je fakt, že to mohlo být taky. Wow. Jsou některé věci... Pardon. Který mi přijdou jakože k ničemu prostě nesedějí. Co tady je dal? Legal charges. Myslím, že by charges. Charge, to je jako útok, nebo... Deafening, ohlušující. Road rage. Deceased. Zemřelý. Road rage, no máme tam nějaký auta, ale co by tam mohlo být? Wooden applause, world adventure, learning is fun, glasses and stashes, no tak to je jednoduchý, že jo. Máme, tady jsou nový věci, máme mstáž a máme nějaký brejle. My nemáme brejle,
My musíme mít brejle. Proč nemáme brejle? Kde máme brejle? Počkej, mi neříkej, že nemáme brejle? What the fuck? To jako ne. To jako ne. To jako to. Brejle. Škoda, že tady není nějaký vyhledávání. Nebo filtr, nebo... Glasses. Glasses jsou brejle. Žádný brýle nejsou. Tady jsou brýle. Ježišmarja, tady jsou brýle. Zase mám plno. Tak, hele. Tohle to musí být ono. Tak šá. Uhas se. Hasicí přístroj by to chtělo. Počkej, teď já tam mám hasicí přístroj. Já už to nemám jak koupit. Nevadí, to je jedno. Tyhle ty věci, mám takový pocit, barví oheň. Teda aspoň dvě ze tří určitě. Jestli všechny tři... Ne, tak to nebylo ono. Nemám já to splněný, že už to nejde? Jak se to jmenovalo? Pollinating? Colorful Flame, nemám to splněný. Takže podle mě to podpory tam nebylo. To nebylo správně. Musím najít ještě něco jiného, co zbarvuje oheň. Glasses teda musíme koupit. Něco jiného musí zbarvovat ještě oheň. Wooden Applause. No, abyste aplaudovali, potřebujete dvě ruce. Většinou. A tady máme jednu. A tady máme druhou. Legal. To musí být k tomu legal charges. To musí být k tomu legal charges, to je mi jasný. Freeze bomb. Hele, a co ta freeze bomb a mini nuke? Tohle to a tohle to je v podstatě to samý. Akorát jako reskinnutý. To musí být ono. Deafening. Hele, deafening. Jasně, sonic boombox. Wow. Old time radio, asi ne, co? Co je tohle? Rocket chip of learning. Oh, počkej, learning, tam bylo něco z learning. Learning is fun. Že jo? Kde to bylo? Tady to bylo. Learning is fun, dobře, learning. No, a co dál ale k tomu? Co k tomu dál? Railroad Xing. Ding, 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 something is coming this way, but the line has been closed for years. Ding, ding, ding. Mom and dad bots. Ooh. Contain one mom bot and one dad bot, just like nature intended. Tady musí být rodina, ne? Sleeping Idol, tak to máme jasný. Ice Planet. Ice Planet, Ice Planet, Ice Planet. Heart and Soul. Heart and Soul. Yellow Brick Road. Planes and Trains, Robotic Future, Robotic Future, Robotic Future. South Pole. Že by, sakra, máme plno. Dobře, ty bláho, ty komba jsou čím dál tím zajímavější a zajímavější, to mě fakt baví. Výborně. Paráda. Tak, to je jedna. To jsou taky ty lehký zatím. Glasses and mustaches. Výborně. Aha. A teďka nakoupíme ty idly. Ne. Kde? Tady je idol. Tak. Kde byl další idol? Tady byl idol. Tak. Máme to robotického toho, tak zkusíme tohle, jako že jo, rodinka, táta, máma a tady dítě, i když to tak jako moc nekoresponduje. Decoy Ladybug. Social Butterfly, tady jsou Music Tones, Red Symphony, Flaming Globe, it's not really on fire, it's all in your hand, running is fun, deafening. Deafening bude určitě tohle, otázka je, co je další deafening, ale tohle ještě koupíme, protože odpálím ty dvě bomby a třeba to něco bude. Deafening bude tohle, to je jasný, ale s čím to bude spojený, to deafening? Tady musí být něco dalšího, jako hlasitýho, něco, co dělá kravál. Tohle si to ještě potřebuji koupit, ale na to už nemám místo, jasně. Tady je heart, hele, tak to je heart, to je srdce, tam bylo to combo heart and soul, že jo. Polar bear. Polar bear, bear, polar, south pole, aha, máme další kombo, tak,
Bum, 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 bum. Trošku opálíme, co? Ne? Nereagují na to nějak? Ne? Trošku jim zatopíme? Už hrajou. Už hrajou. Sleepy Guile combo. Super. Paráda. Dobrý, máme tady... Máme tady robotickou rodinku. Proč to nejde? Tak, kurá. Tak, jednoho... Zizu. Oh. Oh, wait, what? Cože? Duše z jeho? Oh, heart and soul, heart and soul, heart and soul, heart and soul. Oh, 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 oh. To je strašně problém, že ty věci, že jo, když je spálíte, tak oni dělají nějaký zajímavý věci, který třeba, že jo, většinou vám napoví obrázek, většinou vám napoví nadpis, většinou vám napoví ten popisek té věci, v rámci jakého komba byste to měli použít, ale dost často je taky to, jak ta věc, co ta věc dělá, když ji zapálíte, že jo, plus ty, třeba ty injekční stříkačky, teďka tohle to mě trklo, nebo možná to bude ono, nevím, těžko říct. Ale problém je, že jak já to točím třeba jeden, dva díly týdně, tak to vždycky za ten týden zapomenu, co dělalo. to je vždycky blbý, no. To mě štve. To jako kdyby to šlo nahrát na jedno posezení. Těch prvních 6 dílů bylo nahraných na jednou, myslím, že, nebo 5 dílů, pak jsem začal vydávat, tak jsem ještě natočil 6, takže to bylo víceméně na jednou nahraný. Ale pak už to je samozřejmě... Co týden, to je jeden, dva díly a to už pak podle toho vypadá, no. Je to škoda, mohlo to být... Ale tak dáme médium, mohlo to být takový jako lepší, no. Power bear! Jo, výborně. Au, to taky mrzne, to taky zamrzne všechno. A nebo jsem bez střechy, ne, dobrý, máme střechu. Zkusíme, hele, tohle. To jsem zvědavej, to asi nic neudělá, no, ale mohlo by to udělat. Ale asi to nic neudělá. Udělá to velký boom a vyčistilo mi to hezky celý ten, ale... Jako, nabízelo se kombo a ono nic. Tak dáme... To je srdce a to je duše, no tak uvidíme, jestli to... Ty vole, nejsme úplně blbí. Občas jo, ale ne vždycky. A to je hlavní, to se počítá. Nakoupíme nové věci. Creation Science, wow. Internet Cloud, wow. Takže Ladybug, co tady máme? Clone Factory, the secret duplicate, the human spirit which is forcefully injected moments before shipping. Tady to začíná být takový divný. Máme tady robotický rodiče, děti, máme tady klonovací továrnu, jako kdyby se nám to něco snažilo napovědět, jakože jsou všichni klonovaní, nebo že jsou všichni roboti, nebo co já vím. No, je to nějaký divný. je to nějaký divný. Tak, utratíme všechny známky naše. Ladybug. Oh. Ladybug. Jakoby něco vysí... Počkej, to je jako štěnice. To není... To je štěnice, ty vole. Schoří to? Jsme dostali dopis, jakmile jsme to zapálili. Ne, to je od Sugar Plums. Byl tady velký oheň. Byl tak jasný, že jsem nemohla otevřít oči. Byl všude okolo jako miliony malinkých světlušek. Cože? A já se změnila v miliardy malých kousků. A odlétla. Odlétla pryč komínem. Nahoru, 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 jako všechno ostatní. A vrátila jsem se
abych tě vzala sebou? OK. Aha. Sakra. Hele, klonovací továrna. Ježíši Maria. To je masakr. Wow. Ty kráso. A taky zapálíme. Tak, co tady máme? To je to science, že jo? Oh. Déšť a kytičky. To je zajímavý, že to přineslo déšť a kytičky. Počkej, to pompory přineslo déšť, kytičky. Ale to vyzkouším ještě jednou. Protože, že ho mrzne všude a oni se snaží asi, aby to dostálo, nebo co, tak jako vědecky, jdou na to vědecky. A nebo ještě tady prší, tak zkusíme ještě tohle třeba. To taky může být ono. A tohle vyzkoušíme tak, aby se neřeklo. Dobře, pět známek, no to je strašně moc známek, tak jdeme přemýšlet nad kombama. Yellow Brick Road, takže žlutá cihlová silnice, no. Letadla a vlaky, robotická budoucnost. Podívám se na roboty. Cardboard. Tak cardboard, tam je pár cardboard věcí, jak to je jasný. Sausage Factory. OK. Book Club. Spam Cloud. E-mail a Internet Cloud. Ha. Online Piracy. It's a sign. To jsou všechny komba už. To jsou všechny komba. Dobrý. Mini Milky Way. Tam bude asi měsíc, Pluto a Mini Galaxies. Měsíc koupíme ještě. Jo, takhle to zkusíme. Tady to uklidíme zatím, než se nám to... Tak, uklid se. To je jedno. pavouku, dej mi peníze. Asi nebude mít žádnou spojitost. No, samozřejmě, že to nemá žádnou spojitost. Ale dopis jsem dostal, zase. Pamatuješ si mě? Hořící klády a roboti a klobásy a mrňavé galaxie a baterky a ječící brouci a explodující solární systém. Házeli jsme do ohně hodiny a dny. Ale nezáleží na nich. Byly tak navrženy, aby do nich nezáleželo. Malé peklíčko zábavní krp byl navržen tak, aby na něm nezáleželo. Je čas podpálit tvůj dům? What the fuck, you crazy... No, tak měl jsem pravdu, v oboje udělalo kytky, ale nemělo to žádný význam. Hele, ty holka, ty normálně fakt magor. Ale zkusíme ještě jednu věc, mě zajímá ten spam cloud. Tohle to mě zajímá. Takže to dáme sem. Tak, a uvidíme, jestli to je ono, jako... Spam Cloud. Oh, shite. Wow. Super, hele, pro dnešek to bude stačit. Ježišmarja, už máme dost nahráno. A my se uvidíme zase příště u Little Inferna. Tady uděláme malou mléčnou dráhu.
a pokusíme se dodělat nějaký zase komba, abychom mohli třeba už dohrát hru, protože mám takový pocit, že se blížíme ke konci. Tak já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z Little Inferna a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.